Tak to byla směs, jak jsme se naučili v Německu, že se tomu říká medley. Já jsem se sice už s Oilach muzikantama rozloučila, ale Herbert nedal a přemluvil nás tam úplně všechny, i když jsme teda časově stísněni, že máme ještě přidat jednu písničku. Jo? Ano. Ale to víte, že to nebude leda, jaká písnička, je to moc krásný valčíček, samozřejmě od Ladislava Kubeše. Ještě přicházejí moje dvě kolegyně, obě Ivanky Zbořilová a Jelinková. A je to písnička v němčině Vergiss mein Nicht. Já bych to volně přeložila, na mě jako nezapomínej, ale vlastně v češtině je to úplně jinak nazvané, jmenuje se V tom tichém háječku. Takže tímto se loučí s vámi Oilach muzikantem, s Arnoldem, Herbertem, Zuzanou a vůbec se všemi muzikanty a končíme V tom tichém háječku. A přijde další kapela. Přijeli, kteří vás tak krásně roztančili
až se nám z toho udělalo hezky a svítí nám tady krásně sluníčko. Zkrátka je to ta správná nálada na Kubešově Soběslavy. A co vás čeká dál? Pokud program nemáte, tak my vám to s Blankou prozradíme. Už za několik málo minutek za námi nastoupí kapela Jižani. Ti vám budou hrát přibližně hodinku do půl čtvrté, potom je vystřídá Krajanka, dále Vysočinka, těšit se můžete také na Babouky a přibližně v půl sedmé vystoupí Veselka. A pan kapelník této skupiny Oilech muzikantů, tak toho ještě uvidíte jednou, protože on bude společně s Vladimírem Zemanem a Jaroslavem Zemanem na závěr dirigovat všechny dechové hudby společně. Zastoupí Jana Lipolda, takže budou hrát takhle všichni dohromady, všichni orchestry a na dirigentském místě se vystřídají tři kapelníci. Tak tolik k tomu, co vás čeká. No a já se